Bayağı belli. Atalım belli. Atalım işte. Daha mı? Ben ve Mehmet Ali Koguna yakan seri yazı. Ja, mit das hat oh wie mit so einer Viral, man mehr probiert geworden. To je jako vlastně, to jsme taky neměli tu novou sérii, že? No, to bylo good. Ale je šestka. Není tu mi v to... Já bych potřeboval podržet asi telefon. Asi těžko. Asi těžko. Ty. 19. No, no. 14. 27. Co tady? Počkej, co tady je? Kůj, tam jde vidět. 20. Jo, je to 20. 20. 20. 17. Nemáme, nemáme, nebudeme mít nikdy v životě. Nebudeme mít. Nebudeme mít, nebudeme mít. Nebudeme mít nikdy v životě. To je 11. Jo. To místo, to místo. Co? Oh, jsem myslel, že to je 27, ale ještě není ani. 30. Trojka, nic. To místo. Není to mi... Top. Tady. Tady. Není to místo. Všechno nemáme. Nikomu jsme úplně na dně. Všechno nemáme. 32. Nemáme. 22. 22. Nemáme. Nemáme, nemáme, nemáme úplně nic. Devítka. Nemáme. Nemáme, nemáme a nikdy nebudeme mít. Nemáme. Čestka není. 26 není. To je tak stále rozbal. Všechny 21. Nemáme. 21. Je tady. Nemáme ještě. A tady jsou peníze. Jsme prohráli zase, že?